den vypadne vás z televizních obrazovek při sledování prvního utkání oblasti Vyčeboru mezi Kuřimi a Boskovicemi. V sezóně 2009-2010 neúspěšné, to je 1-1. Je utkání, Malach je, si drží obličej a už je vše v pořádku. Byl zase do oka. Poučil Toman o střelbu. Vystřelil Malach, ale opět neúspěšně. Vystřelil druhé. Krčál. Vyčál, střelba. Krčál, opět. Na stavu 0-0 se nic nemění. Belkou a vás tedy dva trestné hody. Takže stav se konečně mění po 3 minutách na 1-0 a 2-0. Podoušek. To je Čeberka. Ostrovském týmu. Byl faulován. Bezpečně proměnil.
druhý hod. Jak bys ne? Postojky. Čili neúspěšně to manem. Můžeme si tedy říci i jak nastoupili týmy konečně po první čtvrtiny. Domácím týmu má čtverky Meritar, pět Paloupka, šest Dikar, Julian protiútoku a úspěšný. Sedm Martin Peňa, osm Petr Peňa, devět Plašek a Kožoušek v moskovickém týmu byl úspěšný ve střelbě, takže dokonce trojky. A pohodlně dále zavěsil za dva body Toman, takže je to 8-7. Desítku v domácím dresu má Krčan, jedenáctku Poštu. Kuřimště si vybírají time. Takže time skončil. Moskovice se mohli dostat do vedení po první tomto duelu. Takže už však nebyl úspěšný. Boskovice pak tři. Roman. Abych dopověděl ty sestavy. Kuřinským týmu to splatí a ještě budou dva trestné hody. A jeden tedy byl, ale stav je vyrovnán. 1,5 minuty před koncem první čtvrtiny, 11-11. Poprvé se mají Boskovice vedení v rukou Tomana, 11-13. Vyčár. Dvojku, 12 má v ženském týmu Horecký, 13 Jeroušek, 14 Jiří Peňas a 15 Burian. Chaloupka střílí dva trestné hody.